blesk. S takovým hrnečkem nám bude hej, řekli si obě vesele. Každý den bude neděle. Ale jak se říká, když vejde štěstí do domu, čekejte brzy pohromu. Ráno šla dcera na trh a jen vyšla z vrat, už začal matku trápit hlad. Než se vrátí, umřu hlady, však si budu vědět rady.